Každý rok má farní plest v Uherském Ostrohu jiné téma. Letos to byla opera. Noblesní atmosféra posloužila k oslavě 10letého výročí konání plesu. Návštěvníci hned v úvodu poznali, že tentokrát bude ples opravdu speciální. Jako zahájení nebude klasické přetančení, ale jelikož téma je ples v opeře, takže bude operní zpěv, v našem podání teda, a bude to vlastně naše vyjádření toho, jak si vzpomínáme na předešlých 9 ročníků. Takže jsme jakoby na známé melodie oper, muzikálů, vymysleli vlastní text, který vystihuje předešlých 9 ročníků. Aby vystupující dostali slavným jménům, pod kterými je konferenciér představil, museli se hodně snažit. Publikum ale mohlo ocenit nejen kvalitu zpěvu, ale i texty, které trefně vystihovaly jednotlivá témata plesu. Smích se ale ozýval i při úvodním projevu faráře Karla Šenka. Duchovní dokázal, že umí být vtipný. To jsem zapomněl, že jsem to minulý rok odbil ten úvod. Tak jste zvyklí na moje dlouhé kázání, tak jsem... Farníci zaplnili do posledního místa sál restaurace Pod Lipami. Jubilejního plesu se jich účastnilo téměř 150, i tak zůstalo dostatek místa pro tanec. Příchozí si vzali k srdci vyhlášené téma a oblekli se ještě o něco slavnostněji, než bývá na plesech zvykem. Ano, vypadá to moc pěkně, když pánové mají ty fraky s tím motýlkem a my teda ty roby, už konečně jsme se jich dočkali po těch 10 letech. Akce nabídla i překvapení v podobě charitativní aukce. V průběhu se pak vrátil i operní zpěv. Vystupující si připravili ještě jedno vystoupení na půlnoc.